Tak, rozhovor máme nejlepšího hráče, takhle Vysočina, třeba páté místo, Lukáš Mufajta. Lukáš, jak jsi hrál? Tak hrálo se mi dobře. Hrálo se ti dobře? Byl zvolen nejlepším hráčem utkání, jak je to pocit, Lukáš? Co to znamená? Je to dobrý. Nemyslel jsem si, že to budu já, že máme tam ještě lepší kluky, než jsem byl já. Dost mě to překvapilo. Super, díky. A jak bys hodnotil celý turnaj z našeho pohledu? Výsledkově se až tak nedařilo, ale předváděli jsem super hru, podle mě. Tak jako hráli jsme výborně všichni, určitě jsme si to přijeli i užít. Hráli jsme pár výborných zápasů, nikdy se nám nedařilo. Tak jo. A bonusová otázka na závěr, že by se měl vybrat, jestli střelit gól, anebo si dát obě do babičky, co bys vybral? Asi obě do babičky. To máme stejný. Tak jo, díky, já si dám díky.